vítám vás na 9. soběslavské konferenci pro zdravotní sestry. 5. rokem se z této konference stala celonárodní akce, předtím to byly jihočeské konference, a vítáme vás v kulturním domě Národ v Soběslavi. Hned po zavedení zákona 96 z roku 2004 bylo povinné vzdělávání zdravotníků. Dneska je to též jubilejní, protože 1. září bylo zrušeno vzdělávání zdravotníků a přesto na této konferenci máme spoustu ohrožených druhů zdravotních sester. Tak dneska bude probíhat hlavně přednášková akce, akce pro zdravotní sestřičky, které sem přijíždějí za tím, že se pracovně setkávají a slyší zajímavá témata. A dneska jedno z hlavních témat bude dětský domácí onkologický hospic. Koná se to pod záštitou České asociace sester. Máme samozřejmě podporu města a podporu farmaceutických firm, který s námi vystavují. Zprvu tato konference byla v domečku dětí a mládeže a začínali jsme s počtem 61 účastníků. Dnes jich tady máme 200. Tak my jsme samozřejmě velice rádi přijali pozvání sem na zdravotnický kongres do Soběslavy a do budoucna samozřejmě se hodláme aktivně účastnit podobných seminářů a kongresů. Naším cílem je v podstatě pomáhat, radit těm doktorům, jakým způsobem si můžou zjednodušit vlastně komunikaci s pacienty, ať už formou publikace informací pro pacienty v rámci online prostředí nebo správným nastavením automatizovaných objednávacích systémů. Snažíme se zkrátka vznést větší osvětu v rámci digitalizace českého zdravotnictví, poukazovat, jakým způsobem ordinace fungují, tím způsobem moderní ordinace a v rámci systému nebo celostátní soutěže ordinace roku poté i odměňujeme moderní ordinace, které tímto způsobem fungují. Zároveň samozřejmě zabezpečujeme kompletní realizaci technickou v rámci elektronických receptů. Tak letos je to 9. ročník, který je v Soběslavi. Podílí se na jeho pořádání společnost Goldim, která v Soběslavi působí. A v minulých letech, nebo v začátcích, to bylo v Domě dětí a mládeže. A poslední 3 roky je to tady v kulturním domě města Soběslavy. Tak ke konferenci se vždycky snažíme ještě přidat něco navíc, aby si účastníci konference mohli prohlédnout i část města. Takže letos je připravená prohlídka věže a promítání v našem kině, které je špičkově vybavené nejmodernější technikou. A v minulosti jsme nabízeli i třeba prohlídku hradu a další kulturních památek ve městě. Naše soběslavská společnost Goldim se k tomuto projektu připojila před 5 roky a stali jsme se vlastně odborným garantem. To znamená, že zajišťujeme veškeré přednášky, odbornou část, pochopitelně i ten servis, co se týká občerstvení a všech náležitostí, které ke konferenci nebo ke kongresu patří. Přednášky se snažíme vždy každý rok dělat z jiného zaměření a letos jsou přednášky především o dětské obezitě, potom je to paliativní péče onkologických dětských pacientů, což je velmi zajímavá přednáška. Pak jsou zde informace z pediatrického kongresu v Neapoli, homeopatická přednáška. Cílem vlastně konference je nejenom příležitost k setkávání zdravotních sester z celé republiky, předávání si informací nejenom přes přednášky, a pochopitelně se do celého projektu zapojují i, dá se říct, občané Soběslavy od těch nejmenších. To znamená, že nám děti zde udělají kulturní program v obědové přestávce, pak babičky ze seniorského domu naší různá zvířátka právě pro ty děti, eventuálně i pro zdravotní sestry, které je pak uplatní v ordinacích. Takže není to jenom o té osvětě odborné, ale je to i o té osvětě sociální a přátelské a kamarádské.